Takže je ráno. A jdeme na letiště. Bogaterie. Tak, už sám říct. Za chvilku nastupujeme do letadla. Teďkon to... Za chvilku v letadla. Tak jsme v letadle, můžete vidět, kde jsme teďko. Sice celá tak asi hodina cesty. Před chvilkou jsme přistáli úplně hladce. A jde se na to. Udělej to, jinak tě zbiju. Vypadá country podobný jako Mexiko. Mexiko, jestli bylo Jsme tady. Takže jsme tady v obchodáku ve Španělsku. Kachnu na medu. Normálně v lednice normálně byla kachna na meda. Adrián, kolik máš tady pejc? Čínský polívky, ne polívky. Že jsem si vzal fazole? Tak tady mají to ty jako v Kaufland, u nás se mají může zahrabat. Užíváme jídla, jsem si užívám kachnu a on... Co si užíváš? Hot wings, stripsy. U toho chutná. Dělej. Tak. To je bomba. On to má výborný. A on to má fakt dobrý jako. Tohle to je taky, ale... Uka? Nevím. No. Jako není to špatný, no. Tak jsme v bazéně. Tak. Jsme tady. Zas mi nespadne do vody. Děkuju. Ty vole, to je strašidelný až. To je normálně až strašidelný. Alicanťáci, jsme tady. Jdeme na to. To bomba. Natočím ještě jedno video z toho fejkového Dubaje. Jmenuje se to tam Bedur, nebo já nevím. Natočím to a schválně to porovnáme, kde to je lepší. Takže tady máme to Alicante. Máme fakt nějaký telefon, ale Nahoře je hezky. tak jdeme, pojď. Máme tam nějaký telefon. Komu ty balmy ale jsou jiný, už takový úplně nádherný. To fakt jako hezký, no. Ale to je plaza. Jsme tady v restauraci. Co jsi vzal ty? KFC burger. Já jsem si vzal Philadelphia burger a otestujeme to, no. Je nám tady pití a dostali jsme brambůrky zadarmo jako předkrm. On si dá se mnou. Mám to tady. Pro Adriánka. Tak. Philadelphia burger. To nemáš vytahovat. Na to jsou. Muchas gracias. Ty musíš říkat thank you. Když to, nebo děkuji. Nějaký zajímavý. Můj 10. Tady se mi rozpadl. Adriánkovi natáčíme. Téza. Asi nějakých 3000. Další 40, 46, 800. Tady to je dobrá. Tady tablety. Hodinky. Jo, jedu tam, já tam jdu. Jo, už tam jdu. Máme chlapečky. Máme pejsky. Já jsem to věděl. Co pěkně na hovno. Tady to, rebráky, televize. Tady to je velká, a tady to je velká. 98. Tady máme, no. Apple, tady je. Tady mají hodinky. To jsou ty moje pejsky, moje opravdu. Jsme tady, v tom Benidormu, můžete vidět. Já závodu. No, takhle nesmí, Ale jako je to tady fakt krásný. Já si to nechám tam takhle.
Hera. Kolik tomu dáváš 10? 10, ta vodička jako... Já taky, ale z 10. A koukej tady. Ještě tady obrovská budova. Čistý kousek Ta je voda tady. je originál pro mě, ta voda. A kousek je tam, jak je to čistý úplně. Tady můžeme vidět tu krásu. Tady je takový druhý moře. Tam tady po schodech nahoru. Tady kráčí jak nějaká kasna. Ale tady to máme. Tady to můžeme vidět. Tak tady je to zabitý. Jo, počkej, já tam natočím. I tady ten turista je uchvátěn. Tácka. Fajně, hej. Tak se chci furt fotit. Tak... Tamci ve Španělsku. Gucci brejle, Ferrari brejle. Ferrari, Gucci. Kolik je tady elektronik? 10 metrů větší. Ty tady mají ten randál toho. Tady by Adrián nebylo Tady by se zbláznil. Tady repráky. Tady peněženky. Počkej, tady. Hele, tady mají, podrž to, počkej. Tady mají, hej. Tady, ty mají normálně hodinky. Apple-Watch. Au. Kolik to je, tak je vemu. San Polo, to ještě dneska zhodnotíme, no. Tady chodí brčet a sanem. Říct, že tady jako, no, tady to moře je ultra špinavý. To je špinavý moře, ale máme tady takovou cestičku doprostřed. Je to dálka, no. Za chvilku jsme u konce. Konec. Restauraci a jdu si hodit do automatu. Takže jde se tady loterie, kamaráde. Teď se absolutně nevím, jak to funguje, ale jdeme na to. Kam žáknu? Vypsaný jsou. Ve Španělsku předposlední den. Ve Španělsku na letišti a zpátky do Prahy.